Dobrý den. Zveme vás na tradiční jarní úklid města, který se bude konat tuto sobotu 27.3. od 9 hodin. Zájemci si mohou vyzvednout pytle a rukavice v turistickém informačním centru od 9 do 17 hodin a v sobotu od 9 do 12 hodin. Úklid bude probíhat individuálně po celém městě. Pytle naplněné odpadky dávejte k silnici. Věříme, že vám na čistotě našeho města záleží a přiložíte ruku k dílu. Stačí, když si uklidíte okolí svého bydliště. Těšíme se na vás. Za Milovice krásnější.